Mistrem České republiky v sedmi boji mezi muži se stal Ondřej Kopecký. Jak se budou hodnotit oba ty dva dny? No, asi bych to zhodnotil všechno na vodní disciplíny k druhý, ale to bychom tady byli dlouho, takže já to hodnotím kladně velice. Výkony byly průměrný až trošku nadprůměrný, já jsem spokojený s tím. Asi se shodneme, že nejdůležitější byla ta tyčka, která se hodně vydařila. Tyčka určitě rozhodla, no, tam, kdybych to neskočil, tak asi mě tady ještě Adam potrápil trochu, ale zvládl jsem to, takže super. S čím jste šel do toho závěrečného kilometru, abyste nechal Adama za zády? Já jsem šel do toho, že se ho budu držet a pak jsem viděl tam mezeru před ním, takže jsem do toho šel a zabral jsem prostě, no, běžel jsem. Jak teď bude vypadat ten zbytek té halové sezóny a poté příprava na jaro? Uvidíme, jestli ještě půjdu na mistrovství České republiky, nebo jestli už to ukončím, ale myslím, že jsem ještě neprodal to, na co mám, třeba v dálce, takže uvidíme. A ta příprava na letní sezónu, tušíte už, jak bude vypadat? Jako asi žádný radikální změny dělat nebudu, když vidím, že to funguje, tak to tak nechám nějaký soustředění v teple a tak. Děkuju moc a veliká gratulace.